Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z Minecraftu. Dneska jsem opět na Hypixelu a nejsem tady sám jako vždycky, je tady se mnou Elizabeth, která je tamhle nahoře, tamhle, jestli ji vidíte nahoře, akorát mě se prostě nedařilo tam vyskákat, tak asi to dopadne tak, že budeš muset jít za mnou dolů. Co myslíš? A jo, dobrý den, jo, jo. A co jsem zapomněl asi říct, takovou nejpodstatnější věc, teda hned po tom, že tady se jmenuje Alice, tak to, co se zahrajeme za minihru. Jak jsem říkal, jsme na Hypixelu a je tady vlastně lobíčko TNT, TNT lobby nebo TNT games, nebo něco takového. Hned to právě kouslo, proč mě to kousá, sakra. Tak, někoho nevidím, má to všichni smůlu. A zahrajeme si minihru TNT Run, je to jedna z legendárních miniher, nebo snad jedna z prvních miniher, kterou jsem tak nějak aktivně hrál. Takže doufám a počítám s tím, že si to užijeme. Minimálně já si to užiju. Jo, a koukám, Antičík mě zase nemá rád. A nemůžu stát na plotě, ach jo. Dámy a pánové, poslední sekundy do začátku hry, kdo neví, o čem je TNT Run, tak pochopí. Prostě běháte, za váma padají písky a vy nesmíte spadnout do díry přesně tak, jako jsem teď spadl já. Já tady koukám několik pater, což je fajn. Já tě varuju, já při téhle minihře jsem sticha a soustředím se. No já právě taky, ale já už jako za ty natočený videa jsem se už jakoby naučil padat do voidu. Ne, jsem jo, to hezký. Při natáčení těchto videí jsem se naučil mluvit o něčem a zároveň o ničem, takže mluvím, ale nemluvím o ničem podstatným, takže prostě melu a melu a melu. A to je výhra. Ten hajzlík? Ne. Já to viděl, já koukám na tebe, Alice. Počkej, můžu se do tebe vtělit? Jo, už jsem se vtělil do tebe. Počkej, dám si F5, tak. A můžete koukat krásně na pohled naší mistrině Elizabeth Phoebe. Když vás tady takhle mám, víte, co je vtipný na jejím niku? Já jak živa jsem si myslel, že je to Elizabeth Phone. A ono je to Elizabeth Phoebe. Proč nejseš Elizabeth Phone? Protože Phoebe je moje kočka. Koukám, tohle ta jedna protihráčka v tom družovém to má Snoopy Fly. Co mi to teda? Jo, nebo, má nějak, nebo double. Nebo má... Jo, ale máte kredity. Ne, tohle se stává každému, nebo každému. Vidíš to? Má fly, možná jo. Má fly. Potvora jedna. Počkej, jsem si měl taky její nick nějak zapsat. Ne, oni mají double score. Počkej, a to je povolený? Double jump, máme každý double jump, dva. Je to v tabulce napravo, pohodě. Jo. Hezký. Ne, tak se omlouvám hráčce jménem růžovej skin za napadení, že má nějaký nepovolený mody. Já jsem jenom neznalý. Pěkný, gratuluju k výhře hráčce jménem... Dudemest. Jo. Jo. Přesně tý. Tak hele, jdeme ještě na jednu hru. Tak dámy a pánové, poslední sekundy do začátku hry, spíš už hra začala. A je to tady. Je to tady. Jinak, kdybyste náhodou měli nějaký vlastní server a chtěli byste si tuto minihru udělat, tak není to složitý, nepotřebujete k tomu v podstatě ani žádný plugin, protože vám bohatě stačí, když vlastně dáte TNTčko na to, dáte nějaký padací blok, nějaký štěrk, písek nebo nevím, co dál padá, a na to dáte nášlapnou desku. Mělo by to v podstatě fungovat stejně, akorát se vám trošinku namnoží itemy a trošinku se vám rozbombarduje svět pod tím. Takže si to v podstatě můžete udělat i v singlu. Třeba těžit několik dní a... Ale tohle. To jsem čekal, co? Doufám, že spadl. Jestli ne, tak budu naštvaný. Jste všichni ještě nahoře, co? Já běhám už před posledním batřem. Člověče, já jsem nahoře a jsou to asi jenom dva hráči se mnou. No, tak to já jsem nahoře a furt se snažím to tady co nejvíc rozdírkovat pro vás. No, děkujem. Je milé, co? Od tebe vždycky. Ježišmarja. Co já vím, já se snažím být vždycky takový jakože pro všechny největší zlatíčko. Také, hele, ahoj, to kde? Což je to? Kde seš? Za tebou. Tak co, schodíme Alice?
Jseš dole, jo? Jsi Jo. mrtvá. Takže gratuluju ke krásnému 20. místu, nebo kolikátý to. Tady to někdo zakřik, to se mi líbí. Super. Já jsem zapomněl zase na ty double skoky, že jo? Ježišmarjo, jo, dámy a pánové, další arena je tady. Já právě běžím za někam radši, protože ježišmarja, tady je tolik lidí, padejte dolů. Můžeš i ty spadnout, pohodně. No super, já padl o dvě patra, že jo. To jsem tady, ne, nebyl jsem tady sám, nebyl jsem tady ani první, takže dobrý. Jenom druhý. Hele, musím si pamatovat, že mám nějaký dvojitý skoky. Jo, taky dobrý, vědět. Takže až budu padat, tak rychle musím... Krát kdo tam dal tu díru? Asi ten, co tam dával před tebou. Ježišmarja, já tě vidím. Ahoj. Podla si? Ne. Ach jo. Ne, já jen zaříkám. Ahoj. Já jsem tě jenom chtěl pozdravit. A zeptat se prostě, jestli prostě jsi spadla nebo ne. Nic jiného. Taky... Ne, děj ode mě, já to myslel dobře. Já to fakt myslel dobře, já přísahám. Ježišmarja, au, ne, au. Au, ještě au, karma. Dobrý, tyjo, teď jsem to dával fakt jenom o malinký blůčky bloku, malinký kostičky, o pixely jsem to dával. tohle bude těžký. Ne. A zase jsem zapomněl, tady ten start té arény je hrozně rychlej, takže jsem zase nestihl a zapomněl zapnout na nahrávání, takže... Asi 2 sekundy hry jste nemáte prostě. Toko, a já jsem opatroníš. Ty jsi neschodila, že to? Ty jsi já schodil i tebe. Ne, ty jsi schodila mě. Ne, ty mě schodil zase někdo. Ach jo. To jsem viděl, to se mi líbilo. Ty spadni dolů. už padám, padl jsem vedle tebe a už jsem opatroníš. Dobře, tady rychle, ježišmarja, to už je předposlední to. To mě nebaví. Máš umět skákat. Já umím skákat. jako, proč jako, padáš? Umíš i padnout, nejď? Jako před videem, pamatuješ? Jo, vidíš mi, jo. dobrý. Ne. Teplu, ne, tak... tak nic, to už nestihne. Taky dole, já mám pocit, že jsme padali snad i vedle sebe nějak. Ne, to doufám, že ne. Já mám pocit, že jo, že jsem tě tam viděl. Tak, jsme v další aréně, za 1 sekundu to začíná. Už se rozebíháme, já se snažím najít Alice. A teď si zahrajeme takový speciální hru, jo? Schválně, kdo koho schodí dřív. Dobře, nechceš rovnou, kdo první umře? Ne, kdo koho schodí dřív. Jestli vůbec. Kde seš? Dole. Já taky. Já jsem úplně dole, že jo. Já skoro jsem úplně. Se tě snažila schodit a myslím, že jsem spadla. A spadla jsi do mý díry? Co? Ne. Teda jako do díry ode mě? Ne. Jsem nad tebou patro. Jo takhle, no. Tak já jsem spadl, že jo, z toho úplně vrchního asi o 3 patra dolů. Já o 2, no. A teď dovejdu, že jo. Já mám ty double skoky, už nemám, a to je. To jsem viděl, bylo... To si děláš srandu. No, bylo nehezký. Ještě jednou. Tak, startuje nám další arena. Předpokládám, že už poslední, protože máme hodně moc kol odehraných. Ona je dobrý, že fakt jako tady ta hra je na minutku, na dvě. Že jako tady neskákáte nějak extra dlouho, takže tak. A hlavně, když běžíte za Alice, tak je hodně pravděpodobný, že spadnete do díry. To neříkej víckrát. Ježišmar, tady do mě naběhl nějaký hrdina, takže jsem ho asi jakože schodil. Ale ne, to jsem nechtěl, to bylo neumyslně. Jsem schodit nechtěl, jenom čekám na Alice a sakra jsem dole. Já jsem chudá pro mě patře, bacha na to. Dobře, tak jsem... Já si sranu, že jsi mě právě podkopal. Já jsem tě podkopal? Ano, my jsme spadli oba dva úplně na stejný blok. Je takhle. No, jsem tě ještě neviděl, že? Se rozsvít to kane. No, tohle kolo jsem tě viděl snad jenom jednou a to, když jsem běžel na prvním patře, ježiš, šmarja. Tak už
jsi to tak jsem právě utíkal za tebou, protože jsem nevěděl, kam jinam skočit. No a ty jsi mě podkopal. Dobře ti tak. Proč ty furt umíráš? Já umírám prostě jak ty. No, protože se chci na tebe dívat, že jo, jak skáčeš. Mám pocit, že jsi trošinku háj. Jo, takhle ty. No, to je, že by rovnou do vojdu? Ne. Ale tady je to celkem fajn. Tam uprostřed je to asi nejvíc. Tak pozor. A dobrý, ale někdo za tebou není. Mě nějak nezajímají lidi za mnou. Mě zajímá tam vůbec, co mě opravuje. Jste dva? Tři? Tři. Aspoň budu třetí. Ale na patře, hele, tak jenom dva. On to asi nevyskáče. No, a seš v háji. Ne. Ty, vy jste spadli na stejně, kdo to vyhrál? Jak to? Ty jsi byla třetí. Jak to? Hej. Dámy a pánové, to by bylo z tohoto videa všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud ne, dejte dislike, napište mi do komentářů vaše názory, tipy, rady, nebo cokoliv, co vás napadne, já jsem za každý komentář rád, na každý komentář se snažím odpovídat, vzhledem k tomu, že máme zatím něco přes 100 odběratelů, tak se to dá všechno stíhat. Jinak připomínám, máme Facebook, máme Discord, na Discordu si můžete s náma pokecat, na Facebooku se s náma můžete pokecat přes písmenka, ale spíš pro vás je to kvůli tomu, abyste byli co nejdřív informováni o novém videu. Snažíme se to tam dávat, pokud teda nesledujete nějak aktivně Facebook, což pochybuju, že někdo stojí nebo sedí u našeho kanálu a sleduje, kdy konečně hrajeme video. Ale tak nějak se snažím držet, že ty videa vychází ve dvě, takže se jde to ohlídat. My se s vámi tedy loučíme. Rozloučíš se taky? No, čau. Ty vždycky řekneš něco zajímavého, ale no, tak čau no, tak jo no. Finalisti. Ten jsem tady ojíždí zeď. Teda objíždí. Musím vypípnout. Tak jo.